Město je takové, jaké je univerzita, univerzita jaké je město. No. Prostě Plzeň je konzervativní a je na to hrdá. Kdyby byla ve Varech univerzita, tak by se sem třeba vrátil. Odplul jsem jako mladý mozek a jako starý třeba připluju. Už jsem mockrát slyšel, že hodně lidí z Karlovarského kraje v podstatě považuje Plzeň za takový přirozený centrum. Plzeň byla Evropské hlavní město kultury 2015, čehož se zúčastnil. Ten titul se dává za vizi, ne za to, jaké to město je, to by Plzeň nikdy nedostala. Jo? Jestli Vary mohou být město kultury, samozřejmě asi nemohou být Evropské hlavní město kultury, protože není vyhlášena soutěž pro Českou republiku, ale já si myslím, že by mohly být městem kultury nebo i evropským bez toho labelu. Tam vlastně to, co je v Plzni, nebo to, co je ve Varech, je určitě i v Plzni. A já nezmiňuji cíleně filmový festival, protože to je akce, která si nemyslím, že je pro Karlovaráky a že je dělaná Karlovaráky. Kdybys měl vybrat jedno město v Karlovarském kraji, které by se stalo evropským hlavním městem kultury, které by to bylo? Cheb asi. Podcast na kraji. To je tohle. To, čemu teď věnujete svoji pozornost. Děkujeme Studiu 4K, ve kterém točíme. Děkujeme Karlovarskému kraji, kterého se to z většiny týká a který nás podporuje. A proti mně sedí karlovarský rodák, vystudovaný učitel češtiny a francouzštiny, zásadní postava projektu Evropské hlavní město kultury Plzeň 2015, družstevník v plzeňské kavárně Družba a v neposlední řadě ombudsman Západočeské univerzity Petr Šimon. Ahoj. Ahoj, dobrý den. Je to všechno pravda? Je to všechno pravda a není to ještě všechno. Přidej. Předseda francouzské aliance v Plzni, tom se docela v tom vidím a cítím být. Možná to je to jako nejvíc, v čem se cítím být v těch dobrovolnických aktivitách. Takže francouzština a francouzská aliance. To z toho moc nepřidal. To je docela, to mi zabírá dost času, takže dobře. Já si myslím, že to je, no jo. Jo, a ještě podlahář, ještě umím dělat podlahy. Takže a to už asi stačí na ten rozptyl, si myslím. Dobrá. Že... Petře, ty jsi asi jediný dosavadní host tohoto podcastu, který maturoval v této budově. No, já jsem maturoval v této budově, já jsem tady přesně po 29 letech, dokonce i v této ulici, i možná v této části města ne, v Rybářích jsem občas se objevil autem, ale pěšky tady a tady prostě, já jsem tady maturoval v květnu 95 a dneska, když jsem se sem dostal, tak jsem úplně mě zavolal takový pocit nostalgie a štěstí a ono se tady toho moc nezměnilo vlastně. Jinak tady ta budova, nebo já jsem studoval, co to bylo, obchodní akademie s rozšířenou výukou jazyků, se zaměřím teda já na francouzštinu, němčinu, a kterou jsem úspěšně zapomněl, a na cestovní ruch, byla to 4letá škola, což mě tenkrát zavolilo s vlastně radostí i smutkem, protože já jsem se dostal i na gymnázium ve Varech a i na tuhle školu a rodiče, kteří ze mě chtěli něco mít pořádného, tak mě donutili jít sem a já to zpětně nelituju teda. Já bych se asi nejradši minimálně na začátku bavil o té pozici ombudsmana, kdyby ti to nevadilo. Protože ne, je to tvůj podcast a mě to nevadí. Je to můj podcast. Je můj. Sám ke mně přišel. Dobře, děkuju. Tak, ombudsman Západočeské univerzity. Historicky první, že? No ano, od 1. ledna 2024 jsem se ujal té pozice a byl jsem vlastně jmenován panem rektorem v prosinci minulého roku. Mohl by si nám přiblížit pozadí té funkce, jak to vzniklo, proč to vzniklo, jaká je tvoje agenda, co si musel splňovat za atributy, aby si se mohl stát tím ombudsmanem? Rád to přiblížím. Nevím, jestli, když tak mě doplňují otázkami, což umíš dobře. Jo. Jakou k tomu mám kvalifikaci? No, já jsem byl osloven panem rektorem nebo já předpokládám, že z důvodu toho, že jsem v uplynulých asi 4 letech se na Západočeské univerzitě věnoval a věnuji problematice nebo otázkám rovných příležitostí, diskriminaci, nediskriminaci a tak dále. A my jsme s panem rektorem vlastně minulý půl rok minulého roku,
prostě v druhé polovině roku 23 jsme vlastně plánovali další kroky a při tom plánování ho asi údajně napadlo, že bych možná že by mě oslovil mimo jiné, že by na tu pozici ombudsmana oslovil i mě, protože prostě tu expertízu a ty zkušenosti mám. Je to teda metoda learning by doing, není to něco, co bych vystudoval, ale jak říkám, já jsem se vlastně rovným příležitostem a ostatním podobným věcem věnoval profesně poslední 4 roky, ale jinak to je moje jako celoživotní téma, vlastně boj proti diskriminaci a rasismu a tak dále. Já neříkám, že teda na Západočeské univerzitě bojuju proti rasismu, ale vlastně je to agenda, která mě je blízká. A jsem celouniverzitním ombudsmanem, to znamená, že vlastně mám v agendě, nebo mě mohou kontaktovat, dejme tomu, je asi lepší říct takhle, mohou mě kontaktovat lidé z celé univerzity, vyučující i studující a ze všech fakult, vlastně i z technických oborů, nebo ne z technických oborů, ale vlastně technicko-hospodářští pracovnice, což se i děje vlastně. A proč? Dejme tomu, že motivace je vnitřní a vnější. Vnější, ano, jsou různé požadavky vlastně, které plynou z různých evropských programů a tak dále. Ne přímo na pozici ombudsmana, ale na agendu rovných příležitostí. A vlastně ta vnitřní je ta, že prostě vedení školy vlastně pochopilo nebo vlastně došlo, že taková agenda je nutná, že vlastně je dobré mít někoho, kdo bude důvěryhodnou a důvěrnou osobou, ke které vlastně budou moci chodit lidé, kteří mají nějaké otázky, problémy, kterým se stala křivda, diskriminace a ta osoba potom toho ombudsmana, v mém případě nebo ombudsmanky v jiných školách vlastně může ty věci nějakým způsobem řešit. Samozřejmě ne sama ve spolupráci s děkanem, s děkankou, s vedením univerzity, ale s etickou komisí, no a bohužel někdy také třeba s policií potom, což ještě v mém případě se nestalo. A vznikla ta pozice konkrétně tvoje na Západočeské univerzitě spíš tak preventivně, řekněme, anebo už proto, aby hasila nějaké požáry, které vznikly? Vznikla preventivně. Já si vlastně i myslím, že, nebo já jsem to nedodal, ale rád bych teda dodal jednu věc, že podněty, které přijímám a které jsou ke mně doručovány, o kterých jsem doteďka mluvil, tak to je jedna věc, ale další věci jsou vlastně prevence a komunikace o těch věcech, které se diskriminace týkají. To znamená, že často se stává nejenom mě, ale v České republice kolegyním, kolegům, ombudsmanům, ombudsmankám, to, že my říkáme, no ale tohle už jako problém, to už jako byste měli řešit. Ne, to se přece děje běžně, to se dělo vždycky a tak dále. No, ale takže to je ta prevence. Takže u nás na Západočeské univerzitě to vzniklo preventivně, ale na druhou stranu, co je půlka dubna, tak mám nějakých 15 podnětů už od začátku roku, takže vlastně bylo to preventivní, ale očividně to mělo smysl a má to smysl. A mně to teda dává smysl. Já po dlouhé době mám práci, která mi přijde důležitá a smysluplná. Jakože teď jsi měl pár let naprosto nesmyslné, zbytečné práce. Měl jsem pár let práci, která byla jenom práce. Mm-hmm. Teď je tam přesah. Jo, jako to bavilo, ale vlastně jsem i dělal jsem podobnou agendu, ale pokud to bylo spojené třeba s projekty pouze, tak to byly projekty, tak jako fajn, ale o tom jsem jako po práci jako nikomu nechtěl moc vykládat, když to samozřejmě nevykládám o tom, co mám za podněty, to jako určitě ne, ta důvěryhodnost je důležitá, to vždycky podtrhávám, jo, aby to nevyznělo špatně, ale i teď o tom mluvíme už poměrně dlouho a je to něco, co mě prostě baví, protože vlastně já vlastně chci šířit povědomí o tom, že je dobré se nebát o problémech, pokud se dějou mluvit. A proto mi to přijde důležité. Je s tím teda spojená i zodpovědnost a zase ne, že by s předchozí prací a agendou nebyla spojená zodpovědnost, ale tady je to takové, že kdy co, jak říct, protože vlastně jedním já, anebo kdokoliv vlastně v tom systému můžeme jakýmkoliv slovem, činem jako hodně věcí změnit k pozitivnímu, ale jako ublížit, pokud neuváženě něco někde řekneme, oznámíme a tak dále, bez podložených důkazů. A je to vlastně zajímavé. No. Je to zajímavé. Takže já jsem třeba rád za možnost nějakých intervizních skupin, to znamená jako setkávání s lidmi, kteří mají podobnou pozici z České republiky, takže se potkáváme a samozřejmě nejdeme do detailů, ale mluvíme o typových případech, o tom, jak to řešit a jakým způsobem reagovat a jednat a jakým způsobem reagují a jednají naši nadřízení, kolegové, kolegyně a tak dále.
Jenom abychom si to nějak systémově zarámovali, je to tvoje pracovní náplň, je to placená, nikoli jenom nějak symbolická funkce, full-time job. No jako k tomu, co jsem dělal předtím, což znamená opravdu ta agenda rovných příležitostí, nastavování politik, nastavování nějakých opatření, kroků vlastně, které by měly vést k diskriminaci nebo které by měly rušit které by měly vést k nediskriminaci, nebo které by měly rušit diskriminaci, tak to dělám pořád, ale zároveň vlastně mi přidali agendu toho ombudsmana. Takže je to placené, ano. Mm-hmm. A full time to záleží, kolik je podnětů. No. Teď někdy je to tak, že celý den vlastně mám schůzky a řeším vlastně to, co už třeba bylo otevřené a prostě doptávám se a bavíme se dál už k tomu, co třeba bylo otevřené. No. Takže zabírám to docela dost času. My natáčíme, jak jsi říkal, v půlce dubna, kdy ta epizoda mého podcastu vyleze ven, toť otázka, ale teďka v půlce dubna si řekl 15 podnětů. Já nedokážu říct, jestli je to hodně nebo málo. Jak ty to vnímáš během 3,5 měsíce? Na to, že já nevím, slovo akorát je divné. Je to tak akorát, bych to zvládal, ale je to, záleží, jak se na to podíváme, to nechci utéct otázky, ale jde o to, že tím vlastně, když se na to podívám z perspektivy, že ta pozice je nová, mě třeba někdo zná, ale nezná, ale může mi důvěřovat nebo nemusí, protože prostě jako neví, jestli jak to je nebo není, jako jak já budu reagovat a jakým způsobem se ty podněty budou řešit, tak mi to přijde docela vlastně dost. Protože se někdo musel odvážit vlastně být první, i když ten člověk samozřejmě nevěděl, že bude první s prvním podnětem, což bylo mimochodem druhý nebo třetí den poté, co informace o tom, že ČU má ombudsmana, tak to, co byla tato informace prošla médii, tak vlastně jsem dostal podnět. Takže mně to přijde tak adekvátní a i když porovnám počet podnětů vlastně na jiných školách, tak je to tak srovnatelné. No, akorát je to 15 podnětů, ale pak jsem měl x konzultací, x třeba do 10, kdy se lidé ptali, jenom něco mi naznačili a řekli, tak fajn, tak my si to rozmyslíme, jestli to podáme. Jestli přijdeme oficiálně, to ti to vlastně, nebo vám to říct. Jako jestli, jo. Ono se to asi těžko definuje, ne? Že... Co? Že si myslím, že mnohdy možná člověk nesvede odhadnout, jestli už se stal obětí nějaké formy násilí, jestli bylo narušeno jeho sociální bezpečí. No, to je jedna věc. Další věc je, že já vlastně třeba řeknu, co se s tím dá dělat nebo nedá dělat a co vlastně k tomu potřebuji, ale nejčastější je ten fakt, a to je třeba u těch 10 nebo maximálně 10 konzultací, ale zároveň to se to týká třeba třetiny těch podnětů, čtvrtiny těch oficiálních podaných podnětů, že ti lidé vlastně to nějakým způsobem řešíme, nebo se o tom bavíme, oni řeknou, fajn, ale teď nic jako dál nedělejte, nekonejte. Protože tím já začínám každý rozhovor, že všechno samozřejmě, co zazní, je důvěrné, bude anonymizované, pokud samozřejmě to se nedomluvíme jinak. A já nebudu konat žádné kroky, prostě pokud se nedomluvíme. Prostě nebudu, i když se dozvím cokoliv, co by prostě bylo, možná jako kdybych věděl, že byl spáchán trestný čin. Ale jinak vlastně všechno zůstává u mě a říkám asi čtvrtka toho, co bylo podáno oficiálně, tak pořád je to jako teď v nějakém módu vyčkávání. Samozřejmě já jsem s těma lidma v kontaktu, ale nekonám dál. No. Je to, jo, a to je to slovo, ke kterému mířím, a to je strach a obavy. Že vlastně i když se budeme snažit být anonymní a tak dál, anonymizovat, tak vlastně, že budou ti lidé rozpoznatelní a že se jim nadřízení budou mstít. To se mi jako stává často v těch diskuzích, nebo se mi to objevuje, toto téma, což mě jako děsí vlastně. A já s tím nějakým způsobem pracuju a proto jsem s těma lidma v kontaktu dál a jak říkám, proti jejich vůli neudělám nic, ale samozřejmě nějakým způsobem ten podnět opečovávám tak, aby samozřejmě byl vyřešen. Zdárně. Vzniká ti pod rukama nějaká metodika? Jo, vzniká mi pod rukama nějaká metodika, to sloveso vzniká je dobré a zároveň ji dáváme dohromady vlastně s ostatními. Já nejsem asi úplně posledně jmenovaný ombudsman v České republice, protože myslím po mně ombudsmanku jmenovala Univerzita Hradec Králové, ale chci říct to, že i když třeba, já nevím, DAMU má ombudsmana už 2 roky,
pana Petra Poláka, tak stejně vlastně se potkáváme a ty věci dáváme dohromady společně, protože prostě je to nová agenda nejenom v České republice, ale my jsme třeba ve spojení s polskými ombudsmany, ombudsmankami. Tam jsou překvapivě, teda možná jsem zlý vůči Polsku, ale překvapivě tak třeba o 3-4 roky před námi. Takže vzniká metodika vlastně, jo. I která se týká šikany, která se týká řešení různých typů podnětů. No. Ty jsi v jednom podcastu řekl, že by si rád, nebo si představuješ, že se ta pozice bude obměňovat co 2 roky. Není to málo 2 roky, že když si vemeš, že si teprve na začátku metodika v podstatě vzniká, takhle to působí, že se rozkoukáš a už to předáš. Já už bych ten čas změnil asi na 3-4. No jo, ale já vím, proč jsem to řekl a tak neřekl jsem to, není to tak dávno, co jsem to řekl. Já jsem to myslel tak a pořád se toho obávám jako jakého vyhoření svého a toho, aby si ten člověk na sebe moc jako nenakládal. Takže pokud prostě já si nevytvořím nějaké obranné mechanismy, třeba nebo nebudu prostě mít supervizi, nebo nebude mi k tomu pomáhat ta intervize, tak jako v tomto případě prostě ty 2 roky jsou limitní, protože prostě to nejsou úplně veselé věci, se kterými se setkávám a to ještě jsem se nesetkal s těmi nejhoršími tedy. Třeba se sexuálním násilím jsem se ještě v žádném podnětu nesetkal, naštěstí. I když teď máme nějakou studii na Západočeské univerzitě, minulý týden přišla data a prostě takové věci se tam dějou podle toho dotazníkového šetření a výsledku z toho šetření, takže určitě jsem si jistý, že bohužel se takové věci objeví. Takže ty 2 roky, když se vrátím k otázce, směřovaly nebo byly myšleny takto. Jo, že co se týče toho know-how, ještě vlastně, když jsem první ombudsman na ZČU, tak souhlasím s tebou, že by to byla vlastně škoda z toho vlastně utéct, takže takhle jsem to nemyslel, ale myslel jsem to spíš jako, že abych opatroval sám sebe a své duševní zdraví, což ale dělám, což dělám průběžně. Chápu. Takže není to tak, že bych chtěl po 2 letech odejít. Naopak, to si myslím, že budu. Nebo prostě potom by byl někdo jiný a já bych třeba tam byl v nějaké jako pozici zástupce, třeba, jo, že bychom... Mým cílem je také rozšířit vlastně síť ombudsmanek na fakultách. Protože v Plzni má zatím pouze pedagogická fakulta, má svého studentského ombudsmana a ten má zástupkyni z řad studentstva. Ty jsi taky někde řekl, že pár let nazpátek by si nedovedl představit, že by takováhle funkce vznikla. Že mnoho termínů byl třeba červený hadr pro vedení univerzity. Jak se to stalo, že univerzita pookřála? A ještě k tomu doplním otázku, je univerzitní prostředí dostatečně progresivní, jak by z principu mělo být? Progresivní není vůbec. Jako se smála to spojení. No, je to paradoxní. Jako ve světě, jo, já to rozumím a bylo by to i moje velké přání, ale bohužel, a to nemluvím jenom o ZČU, kterou ale prostě myslím si, že neznám tolik jiné univerzity, ale myslím si, že není po rozhovorech, co mám prostě různé kolegyně napříč republikou, tak bohužel progresivní není vůbec. Já bych jenom možná doplnil pro eventuální hejtry ne progresivistické, ale progresivní. Tak ano, ale ani to ne. Jo? Je konzervativní. Je prostě konzervativní, ale navzdory tomu právě ta pozice vznikla. A jako proč? No ano, před několika málo lety by tato pozice prostě nebo byla nemyslitelná, stejně jako byla nemyslitelná pozice někoho, kdo má na starost rovné příležitosti. Gender, to vůbec je slovo, které je jedno z těch červených hadrů, takže proto říkáme rovné příležitosti, což mě ve finále nevadí, protože vlastně diskriminace pojem jako takový, se používá termín intersekcionalita a tak dále, tak vlastně mně to přijde důležitější, protože genderová diskriminace je jenom výseč z té diskriminace. Takže pokud naše univerzita šalamounsky zvolila pro svůj plán genderové rovnosti, název plán rovných příležitostí, tak je to vlastně jako krok kupředu, i když je to kouzlo nechtěného. Protože myslím to tak, že vlastně ten plán rovných příležitostí se zaobírá i jinými formami diskriminace jiných druhů diskriminace. A proč by to nebylo
No, nebo proč, jak to vzniklo, nevzniklo to revolučně, ale evolučně, vlastně jako krok za krokem. A tady ani bych jako to nesváděl na Evropskou komisi a její požadavky, ale opravdu zase bych byl milý a hodný na vedení ZČU i ostatních fakult, že vlastně došlo k pochopení toho, že to je důležité. Jo, abych nemyslel jsem to tak, že pouze. Ten impuls vznikl, ten impuls určitě vzešel z Evropské komise, já jsem za něj rád, ale nejenom v Plzni vlastně vedení škol pochopilo, že vlastně jsou to věci, které se mají řešit. Jo, to nevyznělo úplně zase, že to všechno děláme jenom kvůli Evropské komisi, to ne, ale třeba před 3-4 lety toto ponětí nebo tento postoj byl určitě. Takže a možná i třeba, a já se pochválím, a možná je to i mojí osobností a mým přístupem a toho, co jsem tam vlastně vykonal za ty 4 roky, že těm lidem došlo, že to možná jako má smysl. No. Já a můj tým. To je ale optimistický, ne? Síla jednotlivce a jeho týmu. Jako já jsem si zase toho vědomý, jo, že když se ptal na začátku, proč, nebo jak to vzniklo, že pan rektor oslovil mě, on teda oslovil víc lidí, ale proč vybral mě, no tak asi jako mě nějaká práce, nějaký výsledky za mnou jsou a možná asi mu i to tempo evoluce vyhovuje. Jo, že já teda, na mě je to pomalé, já bych to toho radši, ale zase jsem stojím nohama na zemi a vím, co je možné, no, tak jako nebudu dělat prostě revoluci, ale když tady prozradím, že jedním z mých nástrojů je subverze, tak jsem se odkopal a už asi budu mít výpověď na stole v pondělí, až ten podcast bude venku. Protože, to máš ještě 2 měsíce. Takže za 2 měsíce, dobře, takže do léta, fajn. No prostě subverze, já jsem byl jednou v Linci na nějaké konferenci ještě v rámci Evropských měst kultury a tam prostě bylo die Subversive Messe, doufám, že to říkám německy správně, veletrh subverzivity a tam prostě jsme s Romanem Černíkem přivezli do Plzně samolepky The Only Solution Subversion, takže to je vlastně takový můj přístup, no. Tak ty jsi zpíval v punkové kapele. To je něco, co jsme možná neřekli v tom výčtu. Na to jsem zapomněl, no. No, zpíval. Měl jsem mikrofon. Takže teď se vracíš vlastně. Jo, ale nechtějte, abych tady křičel do mikrofonu, že Sněhurce bylo všechno málo. Tak to je jeden z textů. Ty jsi na univerzitě, jestli si to pamatuju správně, od roku 2016? Jo, ale já jsem tam byl i předtím 2006 až 2008, tam jsem učil francouzskou literaturu na katedře a zbytek, všechno, co se týkalo francouzštiny, protože francouzštinářů a francouzštinářek je málo, tak, ale hlavně francouzskou literaturu na katedře, co to bylo, ruského a francouzského jazyka na Pajdě. Ale odešel jsem z finančních důvodů, tak jsem šel do kultury. Ale jinak tady v této pozici, jako v této pozici vlastně jako projektového manažera a technicko-hospodářského pracovníka jsem tam od roku 2016, ano. Já se na to ptám z toho důvodu, že 8 let, když to beru jenom od toho roku 2016, to je docela dlouhá doba, ale zároveň vzhledem k tvému charakteru, subverzivnosti, punkové minulosti a podobně, říkám si, jestli je to prostředí, který ti může vyhovovat. Protože ono asi na univerzitě, obecně jako na každém jiném úřadě, si můžeš zařídit to teplé místečko, ne možná, jestli to chápu správně, to mě když tak vyveď z omylu, ale nepřijde mi to kompatibilní s tebou. No, já si teplé místečko bych si nechtěl zařizovat teda. To ani náhodou. To se mi to říká, když mám smlouvu na dobu neurčitou, ale ne, mě tam všichni vycházeli vstříc a já vlastně, to nebylo jako, že bych tam přišel s požadavkem, prostě budu mít ještě jiné aktivity, ale já prostě musím mít jiné aktivity. I proto ten seznam na začátku, to není, že asi jsme tady chtěli říct, co všechno umím nebo neumím, jestli jsem Brok Pytlík nebo Ferdinand Mravenec. Ale ano, to říkáš správně, nebo já s tebou souhlasím, kdybych měl být jako úředníkem na magistrátu nebo na univerzitě a v takovém místečku a ve 4 nebo v 5 domů a už nic nedělat, tak to by mě opravdu nevyhovovalo. Takže ono se to jasně kombinuje, nebo je to jasný synergie s tím všem, co dělám vlastně. Protože tematicky to ombudsmanství nebo té rovné příležitosti, jak už jsme se o tom bavili, ty rovné příležitosti, tak to prostě vychází z nějakého mého aktivistického mládí, nebo tak. I středního věku aktivistického. Jsme tady teďka osvětlili mnoho fenoménů a já se skrze to snažím dostat k věci, která je podstatná i pro Karlovarský kraj, byť ty už si mi tím, že si univerzitní prostředí označil za zoufale neprogresivní, vlastně odpověděl, ale stejně třeba z toho vykřešeme nějakou naději. Karlovarský kraj totiž nemá univerzitu,
ale ty žiješ v Plzni, která univerzitu má. Nemohl by si nám tady povědět něco o, pokud takové najdeš, o pozitivních důsledcích přítomnosti univerzity ve městě? A tak těch je hodně. No vidíš to? To je dobrý. Jako to já jsem to byl postesk, nebo z mé strany, nevím jak z tvé, že není progresivní ta univerzita, nebo už progresivistická, ale to pořád jako je tam ta univerzita v té Plzni. A já vím, že se nemáme bavit o Plzni, ale to zase... No my to pak můžeme překlopit. Jo, ale jak dojdu k těm varům, ale vlastně jenomže jako to je takhle, kdyby v Plzni nebyla univerzita, tak je to peklo, že jo? Tak je to smutek velký, tak je ta Plzeň ještě konzervativnější než je. To zaplať pámu, že tam ta univerzita je, že je rozkročená od technických oborů po umělecké, to je jako super. A akorát já bych si třeba představoval víc jako ten studentský život ve městě. Já znám třeba Olomouc relativně dobře, tak třeba ve srovnání s Olomoucí, kde ta univerzita je také v každém krajském městě kromě Varu, tak ta Plzeň je to prostě charakter té univerzity odpovídá charakteru toho města. Teď teda to neměl být moudro, ale to mluvím o Plzni. No a ve Varech mluvili jsme tady o tom teď, co byl ve čtvrtek na té konferenci, to tam vlastně zmiňovali všichni, včetně možná i mě, konference revize, děkuju, jsem chtěl říct resize, což možná proč ne, revize. Tak jo, ta absence univerzity v Karlových Varech je důležitá a třeba, když to vemu osobně, no kdyby byla ve Varech univerzita, tak by se sem třeba vrátil. Já jsem zůstal v Plzni, že jsem tam šel studovat a už se mi nechtělo zpátky, takže to má jako určitě jako důsledek. To má spoustu pozitivních věcí. Vliv Sutnarky, té umělecké fakulty, protože to je mi bližší než fakulta aplikovaných věd, tak prostě na dění ve městě, na kulturní dění ve městě je prostě zásadní. A určitě je zásadní i dění nebo existence fakulty aplikovaných věd, jenom nevím jaké, protože tomu nerozumím. Mm-hmm. Mohl by si nám ještě specifikovat víc ty pozitivní důsledky, abychom věděli, co tady chybí? O co Karlovarský kraj přichází, když to univerzita... Chybí tady odbornice vlastně, kteří lidé, kteří z té univerzity vycházejí, vlastně absolventi, absolventky, kteří chtějí zůstat, takže já jsem mluvil vlastně o studentském životě, o tom šumu, ruchu, kvasu, který sice by mohl být v Plzni větší, ale pořád tam je a ten tady podle mě ve Varech chybí. Chybí tady prostě přesně ta generace těch lidí, já nevím, 18, 19 až 20, nevím, kdo studuje, 26, 24, 27. A to si myslím, že ve Varech jako není. Jo? A v té Plzni to je. A pak ti lidé tam zůstanou a vlastně já teď vyhnout všem těm klišoidním věcem z těch prezentací, jo? Že prostě tam zůstanou ty lidé a jsou to lidé, kteří můžou pracovat v těch firmách a zakládat startupy a tak dál. Ale ono to je pravda. Ono to je prostě pravda, jo? Že teď já jsem vlastně generace, která mě to říkal, když jsme kandidovali na město kultury, mi bylo 31 a já jsem přišel jsme na radnici za tehdejším náměstkem Náhlíkem, který říkal, kluci, ten svět dělají, to prostě patří těm 40níkům. No a mně to přišlo srandovní, ale vlastně ve finále ti lidé, se kterými já jsem studoval, tak teď jsou vlastně jako, a to není jako, že bych se chvástal koho kde znám, ale oni opravdu jsou na těch pozicích různých, jak ve firmách, tak třeba ve státní správě nebo v politici a političky. Jo, takže, a zůstali v té Plzni. Jo, takže prostě jako ta univerzita určitě dává prostě lidi, kteří přemýšlejí, kteří prostě možná jsou v té Gaussově křivce trošku jinde než lidé, kteří jsou ve městě, kde univerzita není. Jo, teď to říkám laicky, určitě nemám tady na to žádné grafy, ale pocitově to tak je. A možná se to pak odráží i ve volebních výsledcích. Plzně, nevím jak Plzeňského kraje. Jo. A nevím, co ještě dál. Jsem toho řekl hodně. Jo, teď už jsem spokojený. Děkuju. Abych si z toho vyzobal něco. Kdyby tady teda univerzita byla, tak bys třeba ani neodešel? Kdyby si zůstal v Karlovarském kraji? Já bych odešel, protože já rád cestuju a vlastně jsem šel i daleko, abych nemusel, já to dořeknu tu větu, ale nemyslím to zle, tatínko a maminko, abych nebyl u rodičů, protože myslím, že to je zdravý. Prostě jako to je jako zdravý, prostě nezůstat a nezůstat doma a jít do světa, ale je také zdravé se vracet. Což se v mém případě událo dneska do tohohle domu po 29 letech.
tak jak zaznělo. A možná se to, a jak jsem říkal ve čtvrtek na té konferenci, odplul jsem jako mladý mozek a jako starý třeba připluju. To uvidíme, ale odešel bych, ale prostě možná bych se vrátil. No, potom, abych třeba tady na té univerzitě pracoval. Nevím. Jo? A nebo prostě, protože díky té univerzitě by tady byly firmy, do kterých bych chtěl jít pracovat, takže by to třeba takhle šlo, ale tohle se netýká jenom Varu a Plzně, to se týká i České republiky. Já jsem prostě myslím, že lidé by měli odejít do světa, prostě to zní jak z pohádky, ale je to tak. Prostě ne nadarmo to v těch pohádkách je. Takže já jsem odešel do Francie a tam jsem chvilku bydlel, tak proto jsem se mohl vrátit, sice ne do Varu, ale do Plzně. A do té Plzně si se vrátil proč? Mě zajímá, jestli to byl spíš pragmatický krok nebo sentimentálnější krok, protože tě vysokoškolská studia nějakým způsobem uchvátila a ty jsi do toho chtěl vrátit. Co to bylo? Lidi, protože já jsem vlastně znal, byli to lidi, který jsem tam poznal během studií a myslím si, a ty lidi, nebo ten jako ta široká síť lidí, který já znám, nedávno mi moje starší, kolik je, 15letá dcera, ale možná až vyjde podcast, tak jí bude 16, takže možná starší 15letá dcera říká, no já se nedivím, ty znáš Plzni tak 2/3 lidí, včetně turistů. Jo. Takže to je teď, ale tenkrát jsem neznal 2/3 lidí, možná bez těch turistů. Nicméně ta síť lidí, ale vzniklo to tak, že já jsem nikdy nebyl na koleji, protože spousta lidí, co přijela do Plzně studovat, a asi to je i v jiných městech, tak se vrátí tam do těch rodných hrout, ale já jsem nebyl na koleji, já jsem vždycky byl na nějakých jako sdílených podnájmech, takže vlastně jsem si tam našel spoustu známých jako lokálních, takže určitě to byli lidi. A pak to byla velikost města. To je pro mě taky důležitý, jo, protože když jsem byl v Paříži, tak to bylo fajn. To je možná i odpověď na nevyřčenou otázku, proč jsem třeba nešel do Prahy, protože já jsem si odžil Paříž. Já jsem byl rok v Paříži, byl jsem půl roku v Lyonu nebo půl roku v Lyonu a já jsem si to vlastně jako užil, tu velikost toho města, ty všechny možnosti a ta Plzeň mi přišla adekvátní, 4. největší město v České republice, znal jsem tam to, kdybych býval studoval v Olomouci, možná bych šel do Olomouce, jo. Nějakou dobu jsem nedávno pracoval v Liberci, možná bych šel do Liberce, kdybych ho víc znal, ale ta Plzeň mi přišla prostě adekvátní. Mm-hmm. Ve Varech jsem nic jako netáhl, já už jsem tady vlastně nikoho neznal. Já jsem odchodem, jsem nad tím přemýšlel, když jsem se připravil na tento podcast, takže jsem si vzpomněl na věc, kterou jsem hodně kdysi řešil, a to je, že jsem vlastně odchodem z Varu jako ty věci jako zavřel pod nějakou pokličku a už jsem se k ním jako moc nikdy nevracel. Lidi, známí, spolužáky z dětství, prostě. Jakože si je odstřihl, jo. Ale nechtěně, jako nechtěně a ne čárka chtěně. Jo, jakože to nebylo, to mi došlo zpětně, jakože já jsem prostě najednou v té Plzni si vytvořil úplně nové vztahy, úplně prostě jako nový network, jako nové sociální vazby, tak. Ale nebylo to jako chtěný, ale najednou jsem možná tam, a to se vrací možná k té univerzitě, možná jsem tam našel lidi, kterým jako víc vyhovovali. Jako sparring partneři do diskuzí a nevím, do života. No jenom ta metafora, víš, s tou pokličkou, to na mě působí nebezpečně a nevyzpytatelně, že to může probublávat, pak to vystřelí tu pokličku, aby se ti to nevymstilo. Ještě teď, jestli to neposlouchá někdo třeba z těch, který si dal pod tu pokličku. No, ale já jsem ji třeba dneska otevřel a dalo se to, není to papiňák, to není. Jako, ne. Nebo tak já nevím, no, ale mě spíš metafora s odstřižením by mi přišla, to jsem neřekl, to si řekl ty, spíš ta poklička s nějakým probubláváním, jo. Ale říkám, mně to došlo zpětně kdysi, jakože vlastně nemám, ale zároveň jako tady mě to formovalo, jo. Tady jsem prostě začal číst knížky, které jako potom ty básníky, jsem chodil k Milanovi Kozelkovi do Artfora si kupovat knížky prostě a teď umřel Pavel Zajíček, já jsem si prvního Pavla Zajíčka koupil u něj. Chodil jsem do Propagandy, tam jsem poslouchal ty kapely, které poslouchám doteď. Všechno vlastně, jo, příroda, prostě vodáctví, jezdím na pedalboardu, tady jsem jezdil na Ohoři furt. To všechno jako vzniklo tady, ale jak jsem odešel do té Plzně, tak jsem nějak, já nevím z jakého důvodu, tak jsem to zavřel. Nevím proč. Ale asi už jsem možná... Zase to, co jsi zavřel a teď jsi to popsal, to už je všechno buď zavřený nebo mrtvý, takže to je dobrý, to se ti asi nevymstí. Jo, ale chci říct, že mě to tady formovalo, tak přesně. A kamarádi z dětství, no, já nevím, no, já jsem jednou byl na třídním srazu, a to je možná taky ta odpověď. A to ti bude znít na bubřele a nemyslím to tak, kdybyste to někdo poslouchali, bývalí spolužáci a spolužáčky z ČSP. Já jsem prostě byl na nějakém třídním srazu kdysi dávno s lidma ze školy Československo-sovětského přátelství, dnes Libušina, nebo jak se to jmenuje.
A já jsem byl v šoku, že jsem byl jediný, kdo tam měl vysokou školu. Ale myslím to zle. Já jsem byl prostě v šoku, že mě to přijde jako něco přirozeného. A to je jako jenom plzeňská pajda. Jo? To není nic jako exkluzivního. A tak, to ti děkuju, já ji mám taky. A teď proto to máme oba dva, a češtinu taky, ne? Takže, jo, ale jako, že to není jako něco, ale já jsem byl spíš v šoku, že prostě mi to přijde jako něco jako přirozeného, a jako nějaká úroveň, a nemyslím to zle intelektuálně, ale prostě jako spíš nějaká výchozí rovina, o které se jako bavíme, můžeme si povídat a jako máme společné referenční body, já jsem si, že nemáme. A nemyslím si, že jako já nechci tím, že jsem lepší a oni horší, ale já jsem se vlastně s těma neměl o čem bavit. A oni se mnou. Jo, a pak už jsem na ten sraz nikdy nejel. Tak to už si asi popsal s těma sparring partnerama, který si našel. Já myslím, že už teda nepojedu na ten sraz, už nikdo nikde nepozve. No, zařídili jsme ti tady hodně hezkých věcí. Z univerzity tě vyhodí, kámoši se s tebou nebudou bavit. Běží to dobře. Nicméně ty si teda popsal ten návrat do Plzně potom, co už si byl v Paříži a podobně, ale ještě by mě zajímal ten přechod přímo po maturitě z Karlových Varů do Plzně. Jestli si třeba neuvažoval nad něčím jiným, protože já už jsem mockrát slyšel, že hodně lidí z Karlovarského kraje v podstatě považuje Plzeň za takový přirozený centrum. Já jsem přemýšlel nad něčím, já jsem tady, jak jsem tady odmaturoval před 29 lety a šel jsem, a to je ta lítost, jo, že jsem nakonec nešel na to bavorské gymnázium, kam jsem se taky dostal, a tenkrát jsem to hodně litoval, protože já jsem se hlásil na žurnalistiku do Prahy a do Brna po maturitě a samozřejmě mě nevzali, jako, protože prostě ten gimpl jsem neměl a ty věci jsem se nebyl schopen naučit, protože mě to nikdo nepřipravil, asi to nebylo jako neměl jsem to penzum znalostí, prostě neměl. Jo, najednou to tam jako byl tam ten gap. Takže pak jsem ale musel jako dostat na vojnu, to bylo prostě blbý, takže jsem rychle ještě naštěstí, jsem nestihl civilku, takovou ten papír jsem ho nestihl napsat, tak jsem šel na roční jazykovou školu v Plzni. Němčina něco, asi francouzština, logicky. A rychle jsem podepsal ten papír, že chci na tu civilní službu. Takže jsem vlastně byl rok na jazykové škole v Plzni, byl jsem v Rokycanech teda, a byl jsem v Plzni a tam jsem vlastně začal jako si tvořit ty sociální vazby. No. Jako už, pak jsem vlastně studoval nebo dělal přijímačky do Budějovic a do Plzně na to samé. To jsem teda ušel od jiné levely, prostě už tu žurnalistiku jsem nechal být a šel jsem na přijímačky na oboje, nebo na obě školy, vlastně na češtinu, francouzštinu, vzali mě na obě a jako už, protože už jsem v Plzni měl ty vazby, tak jsem zůstal v Plzni. Já jsem hrozně rád, že si nám tady vytvořil souhvězdí o 2 bodech Plzeň a České Budějovice, protože Plzeň byla Evropské hlavní město kultury 2015, čehož se zúčastnil, a Budějovice budou tím dalším evropským hlavním městem kultury. O němž si řekl, že to je jen taková nudnější Plzeň, takže tě to moc nezajímalo. A já bych tohleto teď rád rozebral, protože je to důležitá součást tvé osoby. Jestli bys si se mi mohl vyjádřit k tomu projektu úplně od začátku do konce, všechno, co tě k tomu napadne, proč to vzniklo, co jsi od toho čekal, jak moc tě to zklamalo, co jsi u toho zažil. Je to můj podcast, máme čas. Jupí. K těm Budějovicům, já bych chtěl pozdravit své kamarády v Budějovicích a kamarádky z týmu. Já jsem to říkal v době, kdy jsem pracoval pro Liberec, spolupracoval jsem s Libercem a hrozně jsem vám samozřejmě potom, když se Liberec nedostal do druhého kola, fandil, a když jsem fandil ještě víc Broumovu. Nicméně jsem rád, že ten titul dostali Budějovice, jste si to odpracovali, dobře. Ale Plzeň. No, já jsem se toho účastnil poměrně dlouho, 8 let, od roku 2008 do roku 2016 do března. Takže jsem vlastně prošel všema fázema tou soutěžní, protože je to vlastně soutěž, která, ten titul se dává za vizi, ne za to, jaké to město je, to by Plzeň nikdy nedostala. Jo? Tam, a otázka, jestli vůbec byla připravená tenkrát jako vlastně ten titul mít, kdyby se to dávalo za to, jaký to město už je. Jo, tak to jenom k překvapení mnohých, že titul tenkrát nedostala Ostrava, ale Plzeň, nedává se za to, jaké to město je, ale za to, jaké chce být. A my jsme se tenkrát vlastně v tom týmu malém, kde byl Roman Černík, Petr Pelcl, Slávka Brejchová, Ivona Krojcmanová a další, tak Šárka Havlíčková, tak jsme se vlastně bavili o tom, co jako
udělat s tou Plzní a vlastně došli jsme závěru, že ji chceme otevřít, protože Plzeň je konzervativní město, to není žádný hejt z mé strany, Plzeňáci, Plzeňačky, rodilí hlavně o tom jako takhle rádi mluví. A vlastně přišli jsme s claimem Open Up, Pilsen Open Up, otevřeli si svoji Plzničku a už jsme se u toho zápecnictví plzeňského. Nicméně já jsem to vnímal, já jsem si to interpretoval jako tu otevřenost do Evropy, provázanost, mluvil jsem tady o sociálním kapitálu, vazbách, sítích, takže osíťování do Evropy. V podstatě všichni jsme se to učili v té době taky, jo. To neříkám, že jsme tam přišli a věděli jsme, že chceme být jasně nasíťovaní na Evropu, ale tohle mně přišlo jako jasné, že pokud se tohleto v Plzni podaří, tak Plzeň se dostane třeba na ten bod, že bude pak moc kandidovat na město kultury na rok 28 a bude připravená. No, to byla nadsázka, nicméně to se podařilo, ten titul jsme získali, Ostrava přišla s úplně jiným konceptem, stejně kvalitním si myslím, akorát oni chtěli investovat do betonu. Oni vlastně do infrastruktury. A to bylo, o tom titulu se rozhodlo v roce 2010 a to bylo po ekonomické krizi. Takže to byl jeden z faktorů také, proč vlastně ta porota mezinárodní se rozhodla pro Plzeň. Jenom vlastně všichni členky mezinárodní poroty, ti mezinárodní hlasovali pro Plzeň a čeští pro Ostravu. Ale ono to odpovídalo i tomu, jako kam tak to, které město vlastně směřovalo svoje aktivity. Takže my jsme byli evropští a já jsem měl potom na starost po získání titulu mezi lety 2010 až 2015 vlastně na starost mezinárodní partnerství, Mons z Belgii, to bylo druhé evropského město kultury, Regensburg, partnerské město Plzně, Bavorsko celé a Japonsko třeba, vlastně my jsme, nevím, 20 japonských projektů nebo česko-japonských projektů. Tak to jsem měl na starost já a můj tým a samozřejmě ve spolupráci s Petrem Formanem nebo Jirkou Souženkem, kteří měli na starost program a vlastně garantovali tu uměleckou kvalitu. A to se podařilo, jo, vlastně podařilo se udělat vlastně, nebo založit systém uměleckých rezidencí, takže vlastně do Plzně začali jezdit do Plzně a do Nečtin, což bylo vtipné, že se těšili do Plzně a skončili ve studené kapli v Nečtinech, v lesích. Ale do Plzně a do Nečtin začali jezdit umělci vlastně z Evropy i z Japonska, vlastně takže i mimo evropští a vlastně docházelo k vazbám, provazbám vlastně s místními aktéry, když vemu konkrétní příklad, třeba Basking Fest nebo žonglobalizace, Jongleros tenkrát, tak vlastně my jsme v Plzni 2015 po vzoru jiných měst kultury založili vlastně granty na mobilitu, takže vlastně když přišli, vyplnili velice jednoduchý, doufám, že se mnou budou souhlasit, jednoduchý formulář, tak vlastně mohli jít do světa za veřejné peníze, které spravovala Plzeň 2015, ale vlastně podmínkou bylo přivést potom někoho do Plzně, takže zmínil ještě Animány bych rád zmínil, jo. To prostě určitě jsou organizace nebo spíš sdružení v Plzeňská, které minimálně ta Plzeň 2015 pomohla. Já neříkám, že stojíme za jejich úspěchem, ale určitě za jejich úspěchem stojí jejich pracovitost a kreativita, ale tohleto propojení, nebo já jsem dal příklad tří iniciativ, které to využití na tu Evropu a mezinárodní spolupráci bezesporu využili a vlastně existuje to doteďka. Jo, tak to sám asi víš, minimálně v kontextu Jongleros, kteří se teď jmenují jinak a já nikdy nevím jak. Tuto cirk, tak. Zdravíme a těšíme se na letošní žonglobalizaci. Tak vlastně toto se podařilo a určitě já jsem vlastně rád začal tím pozitivním, co existuje i doteďka, jo? Protože já teď budu negativní. Já jsem v současné době i v minulém volebním období, tak jsem byl vlastně členem kulturní komise města Plzně a musím říct, že ta nálada, která je nejenom v té komisi, ale vlastně i v té jako v tom mainstreamu nebo v té širší části jako plzeňské veřejnosti, tak se vrací k bodům vlastně ještě nejenom před rokem 2015, ale i před tou kandidaturou. Jo? Vlastně jako by nám zase, já jsem Plzeňák teď taky, nebo se tak cítím, tak jako vlastně jako by nám stačilo se zase vrátit k tomu, že budeme mít akce s čestnými výjimkami, které jsem zmínil, ale že budeme mít akce jako fajn, to bude zajímat někoho v Rokycanech, možná ani proti Rokycanům, ale maximálně v Rokycanech, v Platovech, Domažlicích, ale víc nás jako nezajímá, že kde jsou ty ambice jako vlastně dělat věci pro lidi jako dál. Nemusíme jako jít do republiky, ale vlastně měli jsme přesahy na Evropu a to jde prostě zase zpátky. A to je podle mě jako něco, co se nepovedlo. Ale já jsem rád začal mluvit o tom, co se povedlo a to je a to kromě toho, co jsem zmínil,
tak je to třeba podpoření občanské společnosti, dobrovolnictví v kultuře, Artist in Residence Program a tak dále. To znamená vlastně ten aktivismus, profesionalita nebo profesionalizace lidí, kteří pracují v kultuře, nejenom umělců, umělkyň, ale i vlastně produkčních a tak dále. Jo. A asi cíleně nezmiňuji infrastrukturu, protože ta je důležitá, samozřejmě je třeba mít kde tvořit a prezentovat svá díla a vlastně své performance, ale to mi jako nepřijde na tom Evropském hlavním městě kultury jako takovém důležité. On tady vlastně tričko Tartu 2024 cíleně, protože jsem věděl, že to bude, tušil, že to bude jedno z témat, tak vlastně Tartu je z Estonska letos Evropské hlavní město kultury a myslím si, že to dělají dobře, tak jim přeju, aby to vlastně zůstalo minimálně tak dobré jako v Plzni, akorát prostě, aby to bylo lepší než v Plzni, protože v Plzni prostě, jak jsem říkal, dochází trošku i k té regresi před rok 2015 a rok 2008. Tom, co už jsem zmiňoval. No. Z toho jsem smutnej. Ale možná, bavili jsme se o té univerzitě, tak já to řeknu naopak. No. Město je takové, jaká je univerzita, jaká je město. No. Prostě Plzeň je konzervativní a je na to hrdá. Což jsem slýchával hodněkrát. Jo. Nevím proč. Prostě osvobodili, porazili husity. No, fajn. Ale nevím, kdo se současníků porazil husity. A osvobodili nás Američané. No, fajn, ale nevím, kdo tam z Plzeňáku má na tom zásluhu. Takže v tomhle se vždycky probouzí to, že vlastně nejsem rodilý Plzeňan a že jsem odsud z Karlových Varů. Takže vlastně je tam ta ambivalence, ale mně to přijde fajn, protože je tam určitá míra kritičnosti, která si myslím, že všechny nás může posouvat jako někam dál. A souvisí to s tím, co jsem říkal, nevím kdy, už dneska v tom podcastu v rozhovoru, že vlastně je dobré vědět do Evropy nebo i mimo Evropu a trochu si někde něco naučit a pak vlastně se vrátit. No. A to platí teda i pro Plzeň, i pro Karlovy Vary. A nevím, jak pro České Budějovice, ale uvidíme v roce 2028. A jaký z toho takhle zpětně, když si to teďka celý popsal, máš výsledný dojem? Jako říkáš si, že bylo to k něčemu? No, určitě jo. Jako určitě jo, já jsem kritický, protože si myslím, že si to můžu dovolit, protože jsem s tím prožil, jako fakt jsem v tom strávil 8 let života, ovlivnilo to můj osobní život a ovlivnilo to prostě jako spoustu věcí, ale jako jednoznačně pozitivní. Jako tam to je spíš lítost, jako mně je to líto, že ta Plzeň jako nevyužila ten potenciál, který má a vlastně vracíme se z nějakého bodu, který jako nebyl nějak progresivní, ne progresivistický. My jsme se přiblížili jako jenom k běžným městům v západní Evropě, co se týče, co jsem nezmínil, veřejného prostranství a tak dále. Se podívejme, jak to vypadá s vizuálním smogem. Vypadá tam úplně stejně, jako to vypadá třeba ve Varech nebo někde jinde. Jo, ale jak to, když prostě tam byly celé programy, které se týkaly v Plzni 2015, které se týkaly veřejného prostranství, architektury a tak dále, veřejného prostoru, vlastně zodpovědnosti občanské a tak dále. Takže toto všechno tam bylo a určitě to v těch lidech zůstalo a zůstává. Jenom jako není asi politická a další vůle na tom stavět, jako kdyby se lidé toho báli, jako teď reprezentanti města a dejme tomu možná i kraje, jako vlastně jako kdyby se toho lekli, jako být trošku evropští nebo trošku otevření, nebo jako jít trochu dál, jít nad úroveň některých kulturních aktivit, které prostě se v Plzni konají. A nejsou to ty, které jsem zmínil, ty považuji za výborné. A když se koukneš přes hranice Plzeňského kraje sem do Karlovarského, máš ponětí o tom, co se tady kulturně děje? Máš přehled? Sleduješ to? Zajímáš se o dění ve svém rodném kraji? A nemáš třeba kvůli tomu, co jsi popsal, protože já jsem z tebe ten smutek úplně cítil, jo? No tak ale nemáš na to konto, chuť se vrátit do toho rodiště a říct si ne, na Plzeň kašlu, teď to rozjedu tady. No, a zase se to nepovede. Já jsem byl ve čtvrté na té diskuzi, která se týkala, jestli Vary mohou být město kultury. Samozřejmě asi nemohou být Evropské město kultury, protože není vyhlášena soutěž pro Českou republiku, ale já si myslím, že by mohly být městem kultury nebo i evropským bez toho labelu, bez toho oficiálního a prostě ten návod je jednoduchý. Prostě pojďme se podívat, nebo celý kraj, jo, vlastně pojďme se podívat na ta kritéria té přihlášky nebo toho labelu a vlastně pojďme si to udělat, teď mluvím o Karlových Varech nebo o kraji tady, Karlovarském, pojďme to udělat vlastně to je jasný návod, jak udělat to město nebo kraj lepším prostřednictvím kultury, kreativních průmyslů nebo odvětví a tak dále. Prostřednictvím umění, ne zábavy, jo, ale umění, kultury. Je to prostě jako vlastně relativně jednoduché. Stačí
Co se povedlo v Plzni a proč jsme ten titul získali, to bych rád, a myslím si, že to je i případ Českých Budějovic, že vlastně že tam došlo ke spojení jako té subverzivní složky ze spoda, lidí kolem Johan Centra a tak dále, kam jsem patřil i já. A vlastně, ale zároveň jsme měli politickou podporu. Jo. To zase jako musím zdůraznit, že je to projekt, který jde zaměstnat ty politici a v případě Plzně politička Marcela Krejzová se k tomu jako musí přihlásit, jinak to nejde. Jo. To prostě tak je. Ale v těch Varech vlastně taky, jako kdyby se spojily síly, protože já jsem tady na té konferenci taky cítil smutek z těch pár lidí, kteří tady zůstali ve městě nebo v kraji a dělají zásadní věci. Nevím, když je zmíním, tak abych jim neublížil, ale jako výměník, jo, tam, nebo ta kolegyně z Valče, prostě mi přišlo, že to jsou úplně skvělé věci, ale vlastně cítil jsem z nich, nebo potom při individuálních rozhovorech jako s nima, tak jsem cítil jako smutek z toho, že tam je, že jsou trpění, že jim asi nikdo neháže klacky pod nohy, ale to je tak asi všechno, že tady není ta podpora. Tak já doufám, že teď, když tady sedíme vlastně v té agentuře, takže ta jako tomu napomůže. Jo, vlastně to jsem ani nechtěl říct, ale vlastně říkám to rád. A ty se tady sleduju, co se tu děje, sleduju, co se děje ve Varech do určité míry a potom v kraji napadá mě Povaleč jako festival, který mi přijde, jako, že to je přesně to, za čím se sjedou lidi z republiky nebo i ze zahraničí. A jak to, stojí to na lidech a stojí to právě na té ochotě jako fungovat jako mysli lokálně, jednej globálně nebo naopak, ale opravdu ty lidi, kteří přijedou vlastně s tou zkušeností odinut a vědí, že prostě všechno se netočí jenom kolem toho jednoho místa, ale zároveň to místo nějakým způsobem chtějí vyzdvihnout a podpořit, ne prodat v dobrém slova smyslu to, co tam je, tak třeba ten Povaleč mi přijde jako prostě jako výborná věc. A nevím, já vlastně sleduju potom aktivity, mě třeba teď nechci pochlebovat, ale vlastně já jsem se o Karlovarský kraj začal zajímat znovu, jako díky tomu, že jsem najednou začal zjišťovat, že ty, jako třeba přes Facebook, nebo jako když se nějak vidíme, ale hlavně přes sociální sítě, když vidím, kde ty působíš, jsem říkal, aha, on z té Plzně zdrhá na sever, jako na sever proti Plzni, jo, do té severní části bývalého Západočeského kraje. A začal jsem říkat, aha, to je jako zajímavý. Ale že bych cíleně třeba jel do Karlovarského divadla, tak to bych asi zatím nejel. No. A já nezmiňuji cíleně filmový festival, protože to je akce, která si nemyslím, že je pro Karlovaráky a že je dělaná Karlovaráky. To je podle mě, to cíleně jsem nezmínil, ale asi jsem nejezdím úplně, nebo to úplně nesledu a to z toho důvodu, že prostě zase ta nabídka v té Plzni navzdory tomu všemu, co jsem řekl, jako mě saturuje, jo? Že tam vlastně to, co je v Plzni, nebo to, co je ve Varech, je určitě i v Plzni. No, což vlastně tak, jak jsem mluvil smutně o plzeňské kultuře, tak to vlastně není moc hezká věta, ale já bych sem jezdil rád, no, jako to jenom prostě tak zase, když jsem byl student, tak jsem říkal, tak jsem chodil do propagandy, ale i kdyby propaganda existovala, tak proč bych jezdil do propagandy, že jo, prostě. Já už nechodím ani do divadla Pod lampou, jo, tak jsem předseda správní rady divadla Pod lampou, to jsme ještě neřekli na začátku. Tak... Ale nechodíš tam, takže další místo, který se tě zbaví. Já jsem hrozně rád, že jsme si tě sem pozvali. Já jsem rád, takhle, to je vlastně taková terapie, kdy si dávám na stůl, co ještě bych měl takhle jako plus minus a já odejdu a bude být život jasnější a čistější, takže děkuju za pozvání. Ale chodil jsem tady číst si můžu prostě v Plzni, nevím, chodil jsem do divadla, já nevím, to byl nějaký malý divadla, ale to jsou prostě ty lidi žijou taky všichni někde jinde. Byl tady Karlovarský hudební divadlo, to já nevím, jestli ještě existuje. Jako, jo, to prostě, takže to já taky ne. Dejte nám vědět. Libora Baláka, zdravím, ahoj Libore. A prostě nevím, jako vlastně nevím, ale je to spíš z toho důvodu, že jestli někam z Plzni se vydám, tak se vydám prostě do světa za kulturou, že prostě tamhle je nějaká akce, divadlo, nový cirkus, tak prostě letím do Paříže nebo nevím, do Španělska někam, a nebo do Prahy. Jo, že vlastně myslím, to já k té Praze žádný jako extrémně pozitivní vztah nemám žádný, ale vlastně ta nabídka si jedu do té Prahy, no, jako do Varu. Není to, že bych nechtěl, ale nevím, jestli tady... Zase jste mě pozvali na konferenci a přijel jsem rád. Pozvali jste mě do podcastu a přijel jsem rád, takže já když bych vlastně potřebuješ to na podnosu prostě. Tak potřebuji to na podnosu, no. Jo. A samozřejmě ten Povaleč, já mám vlastně, moje děti žijou v Manětíně, takže to je přes kopec, že jo. To je sice už jako Plzeňský sever a Karlovarský kraj, ale Manětín, Valeč je vlastně kousek od sebe, i když mentálně je to trochu už něco jiného, ty Doupovský hory, nebo kde to je. Ale kde to je? Já vím, kde je Valeč. Ježišmarja. Tak už nepojedu ani do to Valeče. To bude kompro.
Pojďme to zakončit evropsky, Petře. Kdybys měl vybrat jedno město v Karlovarském kraji, které by se stalo evropským hlavním městem kultury, které by to bylo? Co by se ti líbilo? Kdo by to měl být? Tak mě spontánně samozřejmě, tady jako nevím, kolik je tady na výběr, tak samozřejmě napadly Vary a napadl mě Cheb. Cheb asi. Ale muselo stejně být, já myslím, že by bylo dobré, kdyby ten titul získal kraj jako takový. A no, jako asi možná víc ten Cheb než ty Vary, ale jako vlastně to záleží, jak by se to postavilo celé. No tak další EHMK v Čechách bude kdy? Co 2041? Třeba ono to není vyhlášený a mění se koncept celé soutěže, takže je možné, že protože jsou země Evropské unie, státy, kde už vlastně třeba Malta, kde už jako není, kdo by kandidoval, že, po 2 kolech. Takže se a i z jiných důvodů se nejspíš ten koncept, jestli ještě bude ten titul, tak se to spíš posune, že budou kandidovat regiony třeba, nebo že budou kandidovat partnerská města, že by třeba byly Vary a já nevím, jaké je tady partnerské město, nějaký Karlsbad v Americe, že jo, ale myslím něco třeba. Já vím, že Sokolov má Švandorf. No jo, takže Sokolov Švandorf, nebo Vary Chemnitz ne, protože Chemnitz bude 25, ale jo, nemusí být možná partnerská jako partnerská, ale že si se domluví ta města. Takže já jsem se neřekl Sokolov, ale já Sokolov neznám. Já znám Chranišov, jo, tam jsem jezdil na hardcore. Tam to bylo dobrý. Jo, takže znám Chranišov, neznám Sokolov, no, takže nevím. Takže Sokolov může být třeba město kultury, ale já ho neznám, takže nevím. A Cheb relativně znám. Mariánky nezmiňuji, to mě nenapadlo jako město kultury. Ale Vary, kdyby, já si myslím, že by vlastně bylo dobrý a vlastně s tím jsme šli tenkrát jako v Plzni do té kandidatury, jsme to tlačili, že vlastně jenom ten proces to může celý jako ty věci otevřít, že ten titul nebyl důležitý. Takže vlastně to je to, co jsem, teď zopakuju to, co jsem říkal na té konferenci, že i když přestože není ta soutěž vyhlášená, tak se zkuste tu přihlášku otevřít a vlastně tam jsou kritéria a podle toho se dá prostě velice krásně jako přehodit myšlení a otevřít to město nebo region jako kraj Karlovarský prostě úplně jiným směrem. A přirozeným, jo? Jako to není, že musíte nutně mít partnery v Japonsku, když nejsou přirozeně, ale tak jako Německo, Sasko, nevím, Bavorsko, ale prostě zkusit jít dál. No. My ti za ty rady děkujeme. Já mám ještě jeden vlastně třeba do Vichy, protože já jsem spolupracoval s Clermont-Ferrand, to kandidovalo ve Francii a to kandidovalo jako celý region, což byl důvod, proč ten titul nezískali, a to byl region velikosti Rakouska, jo, což se netýká Karlovarského kraje. A ty měli spolupráci domluvenou s Karlovými Vary, protože vlastně oni si vzali Vichy, ne z historického důvodu, ale z lázeňského důvodu, takže vlastně tady byla nějaká partnerství domluvena mezi Vary, Mariánkami a Františkovými lázněmi a Vichy a Clermont-Ferrand. Takže to už já být tady vlastně v těch institucích, tak zkusím vlastně na to navázat, no, i přesto, že Clermont ten titul nevyhrál. Máme tipy. Od Petra Šimona. Já jsem dobrý tipař. Já ti děkuju. Jo. Tak já děkuju za pozvání, to je úplně super tady. Škoda, už jsem to všechno řekl a už někde nic nikomu neřeknu. Budeme bedlivě sledovat Petrovu hroutící se kariéru a budeme mu přát štěstí. Jo, takže vlastně já jsem teď všechny zhejtil, takže já už budu muset jedině přijít do Karlovarského kraje a děkuji za všechny pracovní příležitosti, které se mi díky tomuto podcastu nabídnou. Karlovarský kraj je kraj, kde je vítán každý. Takhle nějak zní ten slogan, si myslím. A my jsme podcast Na kraji a dnes byl na kraji Petr Šimon. Ahoj. Ahoj a s radostí jsem tu byl na kraji. Jak jinak?